Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování Spálie. V minulém videu jsme si postavili tento domeček a dneska, abychom taky udělali něco zábavnějšího, tak se vrhneme na hlavní, nebo na jeden z hlavních questů. Vrhneme se na ten Ancient Battery. Tak. Tady s Jellem ještě úplně kecat nebudeme, protože toho si necháme na později, on nám dá další vedlejšák a rovnou se vrhneme teda na místo, kam máme zajít. Jinak už máme i založenou guildu, Alenka chtěla guildu, tak jsme založili guildu, nebo spíš teda tu komunitu, aby jsem to nazvala správně. Flákla jsem tam první název, který mě napadl. Jmenujeme se Dragons, takže kdybyste se chtěli přidat, tak napište do komentáře, jak se ve hře jmenujete, já si vás tam přidám. Dragons mě napadly, protože tady jsou všude možně různý takový sošky s dráčkama. Nejsem ještě úplně nějak jako daleko s tím hlavním questem na prvním účtě, takže nevím, jestli to bude nějaký větší symbol, ale přijde mi, že ten dráček tady hraje nějakou roli, takže proto jsem to takto nazvala. Tady. Tak, sem se máme vrhnout, tady máme se pokusit otevřít si dveře tou baterií. A jdeme dovnitř. No, ta baterie je jen tak mimochodem ten svitek, který jsem minule nazvala, jo. Tak, jsme v nějaký takovýhle jeskyni. Tady si přečteme jeden spis. Na druhé straně je truhlička. Jo, já jsem zase skočila pozdě. Já jsem prostě profík, fakt. Jo. Dobře, tak až se tam dostanu, tak já to tam... Yes, dobře, na třetí pokus. To se dá, já jsem si nevyprázdnila inventář, no tak já jsem trubec. Ach jo, nevadí. Tak, tady se vrhneme, tady, abychom otevřeli tamhle ty dveře, tak tady máme první takovou hádanku, tady... si můžete přečíst vlastně, co to píše. Mě to tenkrát ani nic moc jakoby nedalo upřímně. Já si to vždycky všecko pro jistotu ve všech hrách čtu, protože už se mi stalo, že v nějaký hře, pokud jste si nějaký ten spis nepřečetli, tak jakoby ta postavička, i když jste věděli třeba podle už já nevím, svýho prvního účtu, jak to pokračuje, tak pokud ta postavička přímo ve hře se to nepřečetla, tak jste se dál nedostali, jo? Ono to prostě nešlo. Takže já si vždycky všechno pro jistotu čtu. No a tady vlastně potřebujeme něco udělat. Potřebujeme, samozřejmě můžete si všimnout, že tady teče voda do té mísy, tam teče voda do té mísy, takže logicky budete potřebovat vodu. Zase jsem zmáčkla špatný tlačítko, to je u mě normální. Já tam takhle naleju vodu z konvičky, kdybyste měli konvičku prázdnou, tak tam samozřejmě si můžete dole napustit, jo? To není žádný problém. Já to doplním. Tak a máme otevřeno. A přichází k nám tady Gina s Heklou, takže s nima zase pokecáme. Teďkon máme vlastně prozkoumat. Jsem měla nějakou... se něco viděla, nic tam nakonec nebylo, když jsem se otočila zpátky a už mám asi nějaký halušky. Máme to prozkoumat vlastně, kam až můžeme zajít. Takže to tady tak jako prošmejdíme. Tady jsme si všimli tady ty sošky, dál se bez gliderů nedostaneme, ale co můžeme? Můžeme jít sem a vzít si tady tu truhlu. Tak. No, teď se zase vyškrábeme nahoru. A vrátíme se teda za Ginou, protože stačilo vlastně si prohlídnout jenom tady tu sochu. Tak. To máme splněno.
A vlastně Gina nám dala, tam je ten Phoenix Shrine quest a měli bychom, tady to je takový, tady já jsem s tím měla problém, protože já, i když jsem si to přečetla, tak jsem z toho moc moudrá nebyla. Nakonec jsem se nějakým způsobem dostala na místo, kde jsme úplně na začátku začínali, kde jsme se vlastně úplně objevili, což je hnedka tady hlenc vlevo. A jakmile tam vlastně přijdeme, tak se to splní. Tak. Tady máme i truhlu, takže tu si vezmeme, tady si to takhle pomodlíme, nebo já nevím, jak to říct, jak to nazvat. A máme splněno. No a jelikož jsem trubec, který se nevypráznil inventář, tak já nevím, asi to půjdeme, přemýšlím, jestli prodat, nebo jestli to odnesu do truhly. Tak, teď si přehodíme questíky a vezmeme si zase další hlavní questíky. Máme tady vlastně ten questík Zeki's Expanded Backpack. Já jsem ho už splnila z jedné části, aniž bych chtěla. Já jsem totiž tam první jakoby část toho questu bylo vydělat 500 goldů. Jo? A tím, že vlastně já jsem je nevědomky někdy v průběhu hraní udělala, tak to ani není natučený. Že se to splnilo. Každopádně, pokud tam budete mít něco jako 500G, teď přesně nevím, jak ten quest zní, tak potřebujete těch 500 goldíků. Takže teďkon, když už jsme takhle ve městě a máme problém s tím baťohem, tak si ho rovnou půjdeme koupit. To je asi úplně nejlepší, asi úplně nejlepší řešení. Tak, baťoch si koupíme, tady je přímo cedulka, takže zajdeme sem ke kočičákovi a tady přímo si ho můžeme koupit. Tak. Můžete si všimnout, že jsme dostali rozšíření a další baťoch stojí 5000, jak jsem předtím říkala už v nějakém tom předchozím videu. Když jsme ještě takhle ve městě, já bych mohla využít, pokud tady ještě tyž bude, většinou bývá tady takhle po večerech, yes, je tady, já jí dám takhle. Teďko mě prosím tě moc jako neotravuj, tyž, já ti potřebuji dát spíš jako dárek. Dáme jí takhle truhličku. Ještě si s ní i pokecám. No a máme si ještě pokecat s Kenyatou, takže se mrkneme, kde zrovna Kenyata. Tak, rychle za ní zaběhneme, než nám někam zmizí, ona není daleko. Já doufám, že ten styl, kterým hraju pro vás, není moc zmatečný, protože mně někdy přijde, že je to hrozný zmatek, tak doufám, že z toho nějak jako, že vám to nějak třeba pomůže, kdybyste s něčím měli problém. A všimla jsem si, že v těch videích mluvím hrozně podrobně, jak kdybych to vysvětlovala pro úplně jakože nějakýho pomalejšího člověka. Tady si vezmeme ještě tady ten quest. Já totiž kolikrát dostávám ohledně jiný hry takový dotazy, že si potom říkám, jak je možný, že se ten člověk do hry vůbec dokázal jakoby zaregistrovat. Jo, ono to zní hrozně, ale fakt jako někdy mám takový dotazy, že si fakt jako tohle to říkám. Takže pro mě třeba, který věci jsou primitivní, jo, a prostě jakože automaticky je udělám, protože to znám třeba z jiných her, tak já tady vysvětluju strašně podrobně, jak kdybych to vysvětlovala nějakému tatarovi, ale vzhledem na ty komentáře nebo dotazy, které já občas mívám, tak mi to přijde takový jako úplně nejlepší, takže se omlouvám, pokud vám to třeba nějak vadí. Tak, teďkon si máme vlastně, máme si tady prohlídnout tadyhle tu kasu v téhle hlavní hale. A tady, jak už jsem v minulém videu o domečku říkala, je to rozšíření. Jo? Tady se můžete všimnout, za 8000 si koupíte střední pokoj, malý pokoj za 6, velký za 10. Takhle tu máte spoustu věcí, kterým si můžete ten váš domeček, ten váš vlastně pozemek vylepšit a zutulnit. No, to já teď kupovat samozřejmě nebudu, protože asi vám je jasný, že jsem švorc po nakoupení baťušku, takže teď nic kupovat nebudeme, ale určitě do budoucna potom zase si společně nějak trošičku ten domeček vylepšíme. No a tím pádem taky skipneme tento quest, který teď vidíte tamhle vpravo, protože máme, nebo má náš pozemek mít hodnotu 25 tisíc, takže to teď přeskočíme. Máme tady další tři úkoly a jelikož je zase noc, tak se vrhneme na
ty, no, na ten spodní. Máme navštívit vlastně tu Bahari Bay, jak můžete v tom prvním úkolu vidět, ale najdeme tam i těch 5 mušlí. Takže tam splníme celkem 2 questy, pokud se nám povede, pokud bude zrovna Najuma vzhůru. No a nejsem si jistá, zda jí stihnu, protože už je doma a mám pocit, že se ukládá do svýho pokoje. A nebo ne? Jo, a stíháme. Tak, pokecáme s Najumou. A Najuma nás vlastně naučí dělat glider, takže budeme moct konečně plachtit a tady nám... A počkej, Hodari, když už seš tady. Tak. Jenom s ním takhle pokecáme a jdeme dál. Tak. Teďkon si nazbíráme těch 5 mušlí, který vlastně potřebujeme. Mušle samozřejmě logicky budou na pláži, že jo? Kde jinde by byly mušle? No a tam je už na nás jedna shiny, takže si ji tady vezmeme. Tyjo, kde jsou všechny ty mušle? No, tady už svítěj, všude možně, podívejte se na to. Jedna. Tady svítí druhá. Tamhle hnedka. Jo, počkej, to já beru ale úplně něco jiného. Toto byla mušle. Já beru ty lastury, sakra. Nevadí, ty lastury berte taky. Z těch lastur, ty když otvíráte, tak z nich můžete něco získat, jo? Takže určitě berte i lastury, vůbec se jich nebojte. Tak, máme zatím 4 z 5. Tady je shiny crab. Já nutně potřebuju shiny kraba. Dáme si ho doma do akvárka. A že by ta... Ne, to je zase korál. A ještě Viděli jste to? On se mě telepo... A zase zmizel. On se normálně teleportační korál. Tady máme mužličky. No, jestli jsem byla líná jít, jo. Vím, že tady jich je hodně, ale byla jsem prostě líná se sem doprdelit, protože jsem prostě líný prase. Tak, teďkon se vrátíme teleportem domů a doma si neuděláme. Nevadí. Je to zkratka. No a jelikož potřebujeme, jak si můžete všimnout, ledr a fabrik, tak si na to musíme koupit další budovu. Důležitý je z něj nespustit oči, protože pak se vám jinak ztratí. Tady zastřelíme zrovna tady toho mrňouse, protože z něj taky potřebujeme věci. Táme ten... A je tady. Tady Ryu mi krade jelena. Já to viděla. Normálně mi chtěla ukořistit mýho jelínka. Tak, Jell je tady. Pokecáme si s ním. Jo, ono nám to ale ten quest... Počkej, ještě nikam... Ne! To je zmetek. Ale navštívila nás Ash. No, ale jakoby... ne, dobře. Tak nic. Tu máme nový ten, novou tapetu. Ale asi si ji tam dávat nebudu, tady nevím, mně se líbí ta, co tam mám. Ta se mi líbí. Tak, jinak teda, tady si teda pootvíráme ty lastury. Ono vám z toho může vypadnout, jo, perla, jako třeba teďkon. A zbytek je na jídlo, jo, takže to bych, když už tak na to koukám, mohla i sníst, protože už nemám tak vysoký fokus, takže to takhle zbaštím. No a teď, když jsme teda Jella vypudili, tady ještě pokecáme s tou Ash, ona nám dá quest, ale vrhneme se na ní až příště. Tak, teďkon jsme dostali vlastně quest udělat level jakýhokoliv skillu, což je vlastně tohlensto, takže máme udělat 5, nejbližší 5 mi je k dřevorubectví, ale na to nebudu úplně spěchat, abych to tady tak jako farmila, prostě až se nám to tím kácením potřebným
splní, tak se to splní. Měl máme použít skříň na našem pozemku, takže to potom, až budeme doma, splníme. Ale teďkon nám jde hlavně o ten glider. To je dnešní cíl, jsem si teďkon řekla. A musíme na to mít vlastně počkat. Já bych mohla tady ještě něco zkusit prodat, ale já úplně nevím, co. Já bych potřebovala mít u sebe aspoň 100, protože mám pocit, jestli náhodou ta budova nebude zase stát něco. Takže ať mám u sebe aspoň 100. A pokud se nepletu, tak by jí měl prodávat... gel tu není. Ježíš, on se zase fláká u vody. To je neskutečný, to je neskutečný. Já tu za ním běžím do obchodu a on si tamhle válí šunky u vody. On se tam chodí a často kochat. Já vždycky, když tam přijdu rybaři, tak on tam tak jako stojí a kouká tak jako na tom moře. No, jasně, že má namířeno. Ne, on tam už byl, takže on už má namířeno zpátky. OK, tak hele. Ty, Lempl jeden, línej. Jo, tak on nám dal fabrik. On nám fabrik přímo jakoby dal, takže... OK, to nebyl úplně plán, já jsem to chtěla vyrobit, ať to víte. Ježíši Kriste, já teďkon jsem googlila, protože už jsem úplně zapomněla, u koho se dá ten loom, ta budova vlastně na tu kožišinu a kůži, u koho se dá dělat. A je to u Tyš. A Tyš za chvilku, nevím, jestli to... Ne, je zhůru. Tak, tady koukám, máme kolegu, který tady taky potřebuje Tyš. tady u Tyš potřebujeme koupit ten loom, takže si ho koupíme. A teďkon si ho hodíme domů a vyrobíme tam ten leather. Tak, máme tady nějakou poštu rovnou. Zeky zase otravuje, čen otravuje. Hele, když mi nic nedáte, tak ani nepište. Tak a teďkon tady zase v těch výrobních budovách potřebujeme tady ten fabrikum. Tak, jak si můžete všimnout, potřebujeme kopr a potřebujeme keramik. Takže na to potřebujeme samozřejmě recept. Takže si můžeme rovnou vrátit pro recepty, ale budeme potřebovat něco prodat. Ten flint se dá prodat za 300, já si ho ještě splitnu. Ať ho neprodám celý, pokud nebudu potřebovat. A jdeme si teda znovu do města koupit recepty. Jako první si zaběhneme natěžit si hlínu na ty keramické cihly. Hlína je v okolí vody, takže tam se teďkon vrhneme. Tady si vezmu tady tu kytku. Místa mám dost. Z těchto těch kytek já potom docela slušně vydělávám, protože z těch kytek a z toho mechu vyděláváte, on to tu někdo asi vytěžil, protože tady žádný, není tu nic, tady vždycky bývá strašně moc těch, tak já půjdu ještě dál, no, strašně moc těch, tý hlíny. Z tady těch kytek fialových, těchhle knínů na vodě a těho mechu se vyrábí potom takovej boost na rybaření. A on na to, jak je nenáročný na výrobu, je docela slušně se prodává. Dobře, ale když tady jsme, tak já tady ještě vezmu ten kopr. Ten tady taky tak jako po okolí té vody je, nebo ten je jakože na hodně místech, ale když už kolem něj běžíme, tak ho vezmeme, aby se nám nestalo, že nám ten kopr, co máme doma, nebude stačit. Lepší si to vzít, když už kolem toho jdeme, než abychom chodili domů a ven a domů a ven a tady máme konečně tu hlínu. Tak, tady to tak jako obejdeme a přes město, až se budeme vracet, tak tam prodáme ty flinty a potom zajdeme, pokud už tady hodary nebude, tak zajdeme do vedlejšího města za hodarym. Tak, tady dolů, když skočíme, tak podél té vody je ještě dost té hlíny, takže to tady všude tak jako pozbírám a vrhneme se dál.
Máme celkem 49 hlíny. Já doufám, že to bude stačit, protože další hlínu už nevím, kde bych vzala. Už jsem to tu tak jako oběhla celý. A teď teda se vrhneme přes město prodat nějaký ty věci. Ať máme penízky případně na ty recepty, protože to bude stát nějaký penízky, to je jako o tom žádná. A Hodary už tady třeba je? Přišel Hoda? Ba ne, je tu, výborně, a přichází. Takže to máme tak akorát, jako že nám jde do rány, což je fajn. Já tady picnu, dáme tu zase, ať máme ještě nějaký věcičky. Ježíš, to jsem šla. No to jsem šla fakt skvěle. Tak a takhle přesně dopadnete, když budete chodit blbejma cestama, jako třeba já, jo? Takhle přesně debilně dopadnete. Takže já tu teď v tuto chvíli budu čekat nějakých 8, ne, 9 minut, než se budu moct teleportnout. A ano, ano, yes, ne, prosím, vyskakuj to. Už jsem se lekla, že tu budu muset čekat, tyjo. Ale to není poprvé, jo, co jsem se takhle někde zasekla. Samozřejmě ta hra ještě není úplně hotová. Ještě stále je ve vývoji. Zasekla jsem se naposledy, tady si pokecáme s Ašurou. Zasekla jsem se naposledy, když jsem šplhala po stěně. Tak tam prostě, já nevím, nějak jsem se zasekla v té skále. A nemohla jsem se pohnout, takže naštěstí jsem ale v té době měla ten teleport aktivní, jo, takže jsem se mohla teleportnout hned. Ale musela jsem se tam pak zase zpátky vracet, jak trubec. No, jako, nebudu vám lhát, nepotěší to. Tak, máme 130... 173 jsem chtěla říct. A já přemýšlím, že ještě takhle splitnu ten stack a prodám... Ať máme 200. Já si myslím, že ten recept bude stát 200. A teď už se konečně vrhneme k tomu Hodarimu, když máme nějaký ty penízky. A doufám, že to opravdu bude ten jeden recept stát 100, protože jinak jsem ztracená, jinak zase budu muset něco jít prodat. A už mi jako úplně nebaví to běhání sem a tam. Já bych si tady v té hře přála mounta. Tak Hodary, prosím, prosím, pěkně, krásně, potřebujeme recepty a buď prosím On stojí jenom pajdu. On je opravdu skromný. Miluju tě, Hodary. Tak, podíváme se, kolik čeho potřebujeme, protože to zase chvilku bude trvat. O, ne, počkat, koukám blbě. Tady. Potřebujeme 2 kopry. Takže dáme tam dělat kopr. No a jelikož tady chvilku budeme teď čekat, tak ještě rychle splníme ten spodní quest a to je použít skříň, takže tam takhle vlezeme. Tak, použijeme skříň a ještě to odevzdáme tomu Jellovi, protože teď se nám to tady bude chvíli pálit. Tak, tady máme navštívit tady ten shopík. Pojďme se na něj podívat. Samozřejmě všechno je to za pravý peníze, známe to. A odevzdáme to teda Jellovi. To byl takový rychlý a hodně jako jednoduchý úkol. No a teď teda ještě půjdeme na ten Dragon Shrine. Ten je teda tady. Nahoře. No a už jsme skoro tady. Tak, tady se zase pěkně pomodlíme. Ukloníme se dráčkovi. Máme splněno. No a jelikož už dneska další questíky dělat nebudeme, protože já už mám teďkon 51 minutový záznam. Nevím, kolik z toho se stříhám. A takže jakmile se nám dokončí vlastně, nebo jakmile dokončíme ten quest Like a Bird, tak to ukončíme, protože je to fakt strašně dlouhý. Tak, já jsem si mezi tím pěkně krásně uvařila večeři, nebo spíš masovou směs na večeři, na tousty. A teď konečně, teda když už máme hotový všechny ty potřebné věcičky, tak si vyrobíme ten loom. A rovnou si ho i použijeme. Přemýšlím, jestli to dát do toho já nevím. Já si to dávám takhle dolů, protože... dolů, ven si to dávám. Tak, tady máme ledr, tady máme fabrik, tady vidíte, že na ledr potřebujeme kůži.
A na fabrik potřebujeme bavlnu. Bavlna se kupuje u toho kočičáka ve městě. My ten fabrik už máme od Jella, takže to si teďko neukážeme, ale kdybyste ho náhodou nedostali od Jella a ten quest splnili nějak jako později, tak u kočičáka, tam, kde se kupuje ten baťužek, si můžete koupit cotton seeds, tady potom v záhonku si je zasadit. Ježiši Kristi, já tu mám něco ještě zasazeno. V záhonku si ho potom zasadíte a trvá, myslím, že 5 těch herních dní nebo kolik, než vám vyroste. Takže z toho potom, až to sklidíte, tak si uděláte fabrik. No a ještě si můžete všimnout, že potřebujeme sapwood plank, takže kdybyste neměli, tak zase klasicky tady, já jich mám docela dost. No a teď už teda zbývá jenom čekat na ten ladr, který trvá 5 minut a budeme to mít hotovo. Já si tady vezmu ty planky. Vezmu si přesně ty 3 a ještě si tady přečteme poštu, jestli tu je něco zajímavého. Dostali jsme vášku, výborně. A kytičky, hele, tak si to rovnou dáme dovnitř. Já jsem si chtěla toho kraba dát dovnitř. Dáme si kraba. Tady takhle na poličku. Ty kytičky si dáme, ježiš, to je strašně velký. Já to tady teda teďko zase přeskočím, půjdu si mezi tím pěkně krásně udělat ty toasty s tou masovou směsí, hodím to do trouby, protože teď jsem udělala jenom tu směs. A až to bude hotový, tak si to konečně dokončíme a představíme si glider. Tak, já mám toasty v troubě a mezi tím se mi krásně tady skoro vyrobila správný počet ledrů. Počkáme ještě těch 10 sekund. Tak, máme to hotový. Nadžu je tady takhle u té vody, takže tu si tady odchytneme. A prosím, prosím, pěkně, krásně, dej nám glider. O, ano, máme ho, máme ho, máme ho, máme ho, máme ho. Tak, questy my si teďkon úplně vynecháme. A nebo odstraníme a rovnou se prohlídneme, jak to vypadá, když plachtí. Normálně skočíte a mezerníkem to vytáhnete. Jo, což je prostě něco úplně neskutečný. Je to úplně skvělá věc. Strašně vám to urychlí čas, když někam běžíte. A abychom si prohlídli ten dáreček za ty kamarády, který jste mi vlastně při registraci vyplňovali, tak se portneme domů. Ve skříni si to přehodíme. Confirm. Tak, letíme. Jo, takhle. Á, úplně úžasný glider. Fakt pěkný. No a dneska už to ukončíme, protože tohle videjko bylo takový zase delší, než bych sem si představovala. Takže já moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. Opět budu ráda, když mi zanecháte nějaký komentář a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když zanecháte odběr. S odběrem zapněte zvoneček, protože vám bude chodit upozornění. Já moc krát děkuji za veškerou vaši podporu, mějte si krásně. Ahoj!